Jeho otec Karel s matkou Miloslavou Ros Haladějovou bydleli v Praze v domku na rozhraní Smíchova a Radlic. Po smrti otce se Petr s matkou a o 3 roky mladším bratrem Karlem přestěhovali v roce 1945 do Ostravy Hrabůvky a odtud pak v roce 1956 do Nové Čtvrti. Poruby vystudoval gymnázium a v roce 1958 byl přijat na DAMU. Do ročníku profesora Miloše Nedbala. Mezi jeho spolužáky patřili např. Ladislav Mrkvička, Josef Abraham, Marie Málková, Jiří Krampol nebo Jana Drbohlavová. Po ukončení DAMU odešel do ostravského divadla Petra Bezruče, kde působil do roku 1965. V tomto roce se s několika kolegy a režisérem Janem Kačerem přesunul do Prahy a stal se členem souboru nově vznikajícího činohernímu klubu, kde působil až do své smrti. Podílel se zde na vzniku mnoha slavných představení. Machiavelli, Mandragora, Dostojevský, Zločin a trest, Gogol, Revizor, Pinter, Narozeniny, O'Neill, Cesta dlouhého dne do noci, Čechov, Brecht, Svatby, Vostrý, Třifton, Horvát, Povídky z vídeňského lesa a i. V létě 1989 podepsal petici několik vět. V listopadu téhož roku se podílel na zrodu Občanského fóra. Účastnil se jednání s tehdejším ministerským předsedou Ladislavem Adamcem. 25. listopadu 1989 vystoupil na demonstraci na Letenské pláni. Počátkem 90. let učil herectví na DAMU. V ročníku s Věrou Galatíkovou a Jaroslavem Vostrým. V roce 1994 mu byla udělena in memoriam Český lev za dvojroli ve Švankmajerově filmu Lekce Faust. Zemřel 20. září 1994 na rakovinu plic v nemocnici ve Vrchlabí. Je pohřben na hřbitově v Dolní Kalné. Petr Čepek byl 3x ženatý. Z těchto manželství má 2 dcery. Z druhého Petru, nar. 1972 a z třetího Kristýnu, nar. 1987. V roce 1996 vydalo nakladatelství Achát knihu profesora Jaroslava Vostrého Petr Čepek Talent a osud.